Já zdravím milí diváci u dalšího týdenního Week Vlogu číslo 130. Máme teďka momentálně pondělí asi půl šestý večer. Jo, teďka zrovna jdeme z města, nebo já jdu z města, protože maminka si chtěla se přijet někam projít. Tak jsem je chtěl nechat o samotě. Já teda jdu teďka momentálně domů. A vlastně, jak už asi všichni víte, tak v pátek, možná v sobotu odjíždím zpátky do Anglie. Takže pomalinku zase asi se budu muset připravit a zbalit věci, abych na nic nezapomněl. Bude mi smutno, ale určitě se zase přijdu podívat. Počítám na Vánoce, takže udělám zase týdenní trip v Novoročech. A příští týden mohu takhle prozradit dopředu, nevím, jak to všechno ještě bude. Ale jo, máme z plánu s mojí mámou a tím přítelem do Itálie na dovolenou, takže rok jde asi v červenci, bychom tam jeli, případně letěli, ale uvidíme ještě. Takže máme teďka momentálně úterý, nějakých půl třetí odpoledne. A co je teďka momentální zprávy, protože jak asi většina všichni víte, tak vlastně ta americká, kdo to je pilosová, tak měří konkrétně na Tchajvan. A je to docela teďka nadpjatý vztahy mezi Amerikou a Čínou. A jsou to o tom takový videjko, takže vlastně teďka už je na YouTube, teďka úterý. A jako, nevím, co z toho vznikne, doufám, že z toho nevznikne nějaký konflikt, ale člověk nikdy neví. Jaká se dá čekat reakce Číny? My jsme slyšeli v té reportáži nebo v tom vyjádření naší zpravodajské fázi různé možné návrhy, různé možné scénáře. Co očekáváte konkrétně? Samozřejmě musím přiznat, že nejsem odborníkem na čínskou politiku na jednu stranu, nicméně podle toho, co vím, tak samozřejmě dá se očekávat, že například Čína posílí nějaká vojenská cvičení v těch problematických oblastech poblíž Tchaj-wanu. Takovým extrémním krokem například by bylo to, co se stalo v 90. letech, kdy prostě tam Čína vystřelovala rakety v tajvanském průlivu a tvářila se, že je to tedy nějaké vojenské cvičení. Poměrně extrémním krokem bylo, jak už bylo zmíněno, pokud by tedy to letadlo, ve kterém letělice toho se bylo doprovázeno na Tchaj-wan čínskou eskortou, což samozřejmě potom vyvolává prostě potenciály k nehodě, k nějakým problémům prostě během přistání a tak dále. Takže ty možnosti jsou poměrně široké. Čína si je toho vědoma samozřejmě, že by to byla poměrně významná eskalace. A je otázka, zda skutečně tedy čínský prezident je ochoten takové poměrně extrémní kroky učinit, anebo je to proto, že musí nebo že chce Ameriku udržovat nejistotě, že toho je schopen, protože samozřejmě zároveň si potřebuje před tím kongresem čínské komunistické strany posilovat svůj vlastní politickou pozici uvnitř Číny. Čímž toho samozřejmě taky hraje roli a nelze od toho úplně odlížit. Jaké jsou v posledních letech americko-čínské vztahy? Do jaké míry jsou obě velmoci rivalové, do jaké míry jsou obě velmoci schopné spolupracovat a jak se do vzájemných vztahů může promítnout právě tahle návštěva? Tím trendem de facto už od prezidentství Baracka Obamy je vlastně zvyšující se eskalace americko-čínských vztahů. Samozřejmě byly tam nějaké pokusy ty vztahy uklidnit, nicméně zase třeba když byl prezidentem zvolen Donald Trump, tak ten během své kampaně. Takže tady se mohli samozřejmě poslouchat, co teďka o tom mluví, jo, takže jako, jak to může dopadnout, je vlastně celá škára možností, je tak může doprovázet letouny. V nejhorším případě dokonce už se tam i mluvilo o tom, že by ten letoun mohl být sestřelen, což by v tomto případě znamená automaticky válečný konflikt mezi Amerikou a Čínou a dokážete si čistě představit, jak by to asi poté dopadlo a jak by to, a to vlastně i celkově pro ten svět znamenalo, případně bychom v tomto případě už vstoupili do třetí světové války, což by asi nikdo z nás určitě nechtěl a většina z obyčejných lidí, jako jsme my nebo vy, určitě válku nechtělo. Takže to je něco k tomu, já to budu samozřejmě nadále sledovat. A tady dokonce píšou, že v hotovosti vlastně i celá čínská armáda, lidová armáda, dokonce i veškeré bitevní lodě a dokonce i tchajvanská armáda je vlastně v pohotovosti, takže je to vážně dnešní den, bude jeden z nejvíce jako napjatějších dnů vůbec celé této vlastně 21. století. A uvidíme, co se vlastně celkově stane. Pokud dojde k něčemu, tak určitě hned pouštím kameru a hned o tomu případě i vysílačivě. Takže to je něco k tomu. Já vám samozřejmě takhle aspoň doufám, že máte krásný den a hlavně se užijte. A já teďka momentálně chci dělat chleba, budu se snažit a uvidíme, co půjde potom. Takže máme teďka momentálně středu, na čtvrt na jedno odpoledne a můžete slyšet. A jedno teď začaly znít nějaké sirény, já nevím, co to je. Doufám, že je to rozkouška, ale člověk v dnešní době nemůže nic jako tušit, co to může být. A začalo to teďka asi před pár vteřinama, jo, takže
Jako zase těžké pět. Zkouška sirén, protože to se dělá každou středu kolem 12. hodiny, takže počítám, že to je zkouška sirén. Ale je to docela takový jako zajímavý, nebo spíš divný pro mě, ale divný pocit mám. Protože teďka víte, jak je situace desetě napjatá, nikdy nevíte, možná například svolávat, že nějaký letový útok nebo tak něco, ale což myslím, že nehrozí, protože by byl asi jiný, vlastně ty sirény by vlastně měly jinak. Jo. No, teď už to spadá do ruky, takže myslím si, že to budeme zkouška sirén. No, takže asi a... Takže jak jste si slyšel, tak naštěstí to byla zkouška sirén, ale... Jako fakt nikdy nevíte, co jsem dostal. No nic, to vlastně něco k tomu. Já teď momentálně jdu dovnitř a vlastně v pátek odjíždí autobus, takže pomalinku se musím zase připravovat a vzít si věci, které zase budu potřebovat, protože pozici už mi to jede. A jde vidět, že pomalu ještě není zachystaný, jo, takže myslím si, že by byl nejvyšší čas už pomalinku si některé věci zbalit, které nebudu potřebovat, aby mi to zbytečně nezavazili. No nic, k tomu. Mám teda tu středu a uvidíme to dneska, ale počítal, že asi půjdu ještě dneska něco si nakoupit. Hlavně na cestu a hlavně jako první řadě jsem si nakoupit lístek autobusu, protože ho ještě nemám. Takže doufám, že dneska to klapne a že dneska už si můžu konečně koupit lístek. Takže máme teďka momentální čtvrtek, půl třetí, za chvilku odpoledne a je teda totálně horko. Jinak, zítra vlastně tento týdenní vlog vyjde v pátek, protože vlastně už zítra odjíždím, takže už si pomenu, ale jistě připravuji na odjezd. Budeme si zase smutno, ale už mi tam vážně všichni čekají a já nemůžu se vykašlat na práci, to prostě nejde. Takže tak a jo, těšte se. Takže máme teďka momentálně pátek, nějak po 10. hodině dopolední. Je docela horko, ale dneska vlastně už odjíždím. A než ještě odjedu, tak jsem se vlastně od jednoho oblíbeného youtubera, David Vix, možná znáte už z několika videí, tak jsem si objednal černý tričko. Jsem zvědav, jak bude vypadat a pokud bude skutečně vypadat tak, jak jsem si ho představoval, tak ho chci používat na urbexy. No nic, já se teďka mířím a uvidíme se až tam. A tady to máme. Yes! Tričko přišlo. Mám ho tady v tašce a pak se na ně doma podíváme. No. No. Podíváme. Yeah. No, je to takhle zabalený teda. Je. Je to tak. Ještě něco? Hele, oni mi dokonce poslali náramek. Od skupiny od firmy Go Merch. Tak to jo, já sice to nenosím, ale to se bude hodit. Je tam ještě něco? A, nějaký. Aha, to nejsou prášky. To je proti to. No ale náramek ten se mi bude hodit, ten si rovnou vezmu na sebe. Tak, a to je to tričko. No. Tak to jo. Jenom doufám, že mi bude. Ho vyzkouším. Uvidíme. No.
od David Wicks. To bude čistě na urbex. Až. No, já si myslím, že bomba. Naprosto úžasný. Takže tohle bude čistě na urbex. Tenhle to tričko. Tak víš, že to zkrátky v rukách, aspoň bude v tom worku. No dobrý, no, ještě s náramkem. Nic, já teďka jdu do obchodu a já potom se uvidíme až možná časem, ale nejspíš až budu na cestě. Takže takhle bych teda chtěl, děkuji vám za vašu pozornost a takhle i za tento týdenní vlog. A těším se zase jak příště u dalšího týdenního vlogu, který vás čeká v neděli a bude to už přímo z celé cesty. Takže do té doby zatím čus.